Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa ze hry War Thunder. Dnes je to VT info a určitě jste si všimli, že vyšel nový update Red Skies. Já vám do popisku videa dám ten odkaz na tuto stránku, na tento changelog. Víceméně si řekneme to nejzákladnější info. Samozřejmě přidali nám několik vozidel, letadel i lodí. A to se potom podíváme, hlavně teda na ty vozidla a pří, přímo ve hře. Abyste viděli i náhledy. Samozřejmě ostatní stroje typu vrtulníků, letadel a tak dále, to už si každý musí prohlídnout sám. Určitě pro tankisty dobrá zpráva, že přidali mapu Rudá Pouč, která je zároveň reakcí na nové stroje Jihoafrické republiky. Takže super, nová mapa. Myslím si, že hráči, kteří hrají tak moc často, jak já, tak se ty mapy už točí moc dokola a každá nová mapa je vítána. A co se týče dalších těch změn, tak určitě, určitě je tady aktualizace těch map a misí a dlouhého střetu. A já tyhle věci ani nehraju, takže ani nebudu zjišťovat, co všechno se tam změnilo. Určitě si to prošlete vy, kteří jezdí tyto záležitosti. Co se týče nějakých úprav, tak měnili se střely, posouvaly se ve výzkumných vlastně levlech u každého stroje, takže to je taková změna. Samozřejmě byla nějaká úprava pancíře, a třeba Abram City dostali volumetrické brnění a tak dále. Takže všechny ty změny u těch strojů, to si proštěte, je to opravdu hodně. A co se týče samozřejmě změn letadel a lodí, to nás nějak úplně nezajímá. My jsme tady kvůli tankům, a pak až je pro nás docela podstatná informace až úplně dole a to je a tady jsou nějaké ještě úpravy battle ratingu snižovalo se zvyšovalo se a co se týče tady herních mechanik to je pro nás hodně důležité tak do pozemních bitev byla přidána vlastně funkce Hasičské asistence. To znamená, že když váš kolega, který ještě nemá hasicí přístroj, hoří, tak ho můžete uhasit vaším hasičákem. Jeden hasičák vám zmizne. Což je fajn. Tuto možnost mají i lehké tanky, takže takže to je super. Myslím si, že zase opět jdou trochu naproti tomu, co si hráči přejí. A co se týče dalšího, dost důležitého, tak teďka vlastně přidali mechaniku velitelského zaměřovače to znamená, že klasické B to znamená dalekohled tak už funguje opravdu jenom jako optický dalekohled a vlastně noktovize a termovize už byla přesunuta do velitelského pohledu ukážem si, ukážem si kde to je a jak si to případně nastavit tady je soupis těch strojů kde vlastně ten velitelský zaměřovač je takže o něho ještě budu teda rozšiřovat podle strojů, který jej v minulosti nebo v reálu měli, takže určitě to ještě není úplně finální, uh, finální sestava, je to teda hrozně uh, dlouhé. Pak mimo to tady máme ještě uh, mechaniku používání duplicitních ovládacích prvků, palby, a takže to určitě taky potom u těchto strojů se nějakým způsobem projeví, nevím jestli tuhle funkci budu já využívat, Typu, že nejspíše ne, je to pro mě zbytečné. No, a určitě se zase zamakalo na grafice, a ta vylepšeno vykreslování termovize a tak dále. To si myslím, že je fajn. A co se týče zvuků, tak tam je asi nejvíc změn. Předělali strašně moc zvuky u hlavních výstřelů, ne tak u vedlejších zbraní, ale u těch hlavních. Takže, za mě to zní docela, docela zajímavě. No, a změny pro virtuální realitu nás nejspíše nezajímají. Takže se teďka přesuneme do hry. Takže, jak jsem řekl, v tom ChangeLogu je tady nová funkce pro velitele, respektive zaměřovač velitele, a tu funkci nastavíte tady v ovládání. Jak dáte ovládání pohledu, tak tady je zaměřovač velitele, je to už rovnou přiloženo. Já jsem si to hodil teda na X pro tohle video. Klasicky V si tady zaměřuju střelce až dám X, tak mě to přepne do tohoto, do tohoto zaměřovače. Kliknutím levým tlačítkem vlastně zaměřuje pravým, přiblíží, tak jak to historicky měl tank nastavený. A je to přesně ta mechanika, kterou jsem ve videu s Leopardem 2A6 zmiňoval, tak už ji konečně přidali do hry. To znamená, že reálně ten velitel takhle předměřoval a chystal vlastně pro další střelbu, další cíle. A jinak, co se týče termovize, hodně lidí se na to ptá teďka na skupině War Thunder na Facebooku. Tak termovize je přesunutá tady do vlastně, nebo termovize Noctovize, tady do zaměřovačského pohledu velitele. A klasické B, pro mě dalekohled, tak už teďka je pouze, jenom takto opticky, jakoby simulace klasického dalekohledu. Jo, takže to je jediná změna. Určitě na nočních bitvách e, bude potřeba používat ten velitelů zaměřovač. Kolečkem jde taky se přibližovat, ale určitě si myslím, že v rámci rychlosti je lepší pravým tlačítkem kliknout a tak to zamířit. Takže e, nová, nová feature, myslím si, že je to zase posun vpřed a určitě to bude mít nějaký dobrý ohlasy. Tak a zvuky jsou tak jiné. Tak a jsme v menu. A hned začnou teda. Američany, protože jsou úplně první, ti bohužel tentokrát nedostali vůbec nic. A co na plat, každopádně Němci dostali rovnou dva stroje. Ten první je Marder A1, je to lehký tank, něco jako BMP, jednička, ale čistě německý. Opět to má. A nějakou tu raketu. Takže je to podle mě v pohodě 20 mm kanon, je takový standard. A myslím si, že tenhle stroj bude hodně oblíbený mezi hráči. Co se týče dalšího, co mě osobně oslovilo více, tak je tam 2 iP. A tam jednička i dvojka obecně jsou strašně dobré stroje, a tady ten vylepšený, argentický tam vypadá hodně, hodně dobře hodně mi připomíná Mexas a jediná jeho nevýhoda je ta, že je to prémiový stroj, takže musím se domluvit s Gaijinem, aby nám ho propůjčili na a, nějaké to videjko. Rusové ti dostali opravdu krásný kousek a myslím si, že to je taková asi úplně hlavní tady cena v tomto updateu. Je to T80BVM, a díval jsem se teda, co tam je lepšího, má lepší munici a hlavně ještě lepší panceřování, ochranu tanku. Jsem sám zvědavý, jak moc dobrý to bude, jestli to, jestli to opravdu bude ze předu lepší výrazně, nebo je to prostě jenom zase marketing. Nicméně ten stroj jako takový se mi líbí, vypadá hodně nebezpečně. A díval jsem se hlavně na tu střelu, nebo respektive střely, oni jsou totiž dvě a ta 3BM60 tak je o 50 mm lepší než ta 3BM46 co má T80U to znamená, že 5 cm je tam nárůst průbojnosti a tady je vlastně ten ATG tandem, což je docela zajímavá funkce, tady to přímo zobrazují, tam, jsou tam vlastně dvě detonace, a tím pádem by to mělo být o mnoho účinnější. Navíc to má mnohem lepší průbojnost, má to 850 mm, takže je tam nárůst, pokud se nepletu, tak ta klasická ATGM, co je u T80, má uh, nějakých 600, pade 600, takže určitě tam zase, zase nějaký nárůst. Uh, myslím si, že tenhle tank budu určitě zkoumat jako první z těch nově přidaných. U Britu nám přidali Concept 3, což je další jihoafrický uh, vehicle, osmikolový, takže on tam docela zapadá. Vypadá to hodně, uh, řekněme, německy, takže jsem zvědavý. Určitě jsem se díval na to dělo, je to to, uh, to Ordenské FMK2. Uh, uh, to je to samé dělo, které má, uh, pokud se nepletu, Kometa 17 liberka, takže určitě to bude záruka kvality a jediná nevýhoda, že to má prostě zase opět jenom nevýbušné střelivo proti pancéřové, ale uh, s tímto, s tou 17 to bude určitě zabiják. Tak, Japonsko dostalo M47, je to klasický petn, takže tady není vůbec co říct, copy paste. A co se týče Číny, ta dostala dva stroje a obě jsou to protiletadlová vozítka a nevím vůbec co to přesně je každopádně určitě si to své hráče najde, takže a vypadá to jak nějaká ta šílka tak a jdeme dál máme tady teda Itálii, ta dostala tady tento lehký tank Dardo a je to klasické bojové vozidlo na battle ratingu 9.0 a co jsem si všiml, tak má TOF 2 a TOF 2B, což má vlastně i ten americký Bradley, ten nový. A to znamená, že ta střela vyletí nad, nad tank a zničí, zničí vlastně ho z vrchu. Oni to tam dokonce, pokud se nepletu, ukazují i v té animaci. Jo, že to takhle pěkně vybuchne a zničí stroj. Je to hodně OP a několikrát mě Bradley tak to zničil, takže Italové mají ještě dobrý zajímavý stroj. Myslím si, že ho budou hrát hodně hodně často, tak franz, eh, Francouzi ti dostali tady tohle vozítko, je to zase opět protiletadlové, ale s tím, že je to Finské vozítko. Vypadá hodně zajímavě, má teda 8 raket, takže to bude klasická, klasická konkurence a napří například tungusce. Tak a Švédsko dostalo taky finské vozítko a je to opět e, podobné podobné vzezření opět 8 raket opět e, je to taková konkurence Tungusky prostě e, tak aby každý národ měl nějaké raketové AAčko na sestřelování helikoptér a to je teda všechno e, určitě se některé ty stroje objeví v co nejdřívějším videu no a v příštím videu se ukáže Přímo tady tenhle ten stroječek KV-2. Tak doufám, že vyjde v pátek, abyste už mohli konečně přestat psát, že chcete KV-2. Je to hodně oblíbený stroj a já se ani nedivím. Hraje se s ním dobře. Tak jo, to by bylo všechno. Díky moc a mějte se zatím. Ahoj.